Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Dnes vám posíláme článek o tom, jak si vytvořit nástěnku snů. 9 kroků, jak vyrobit mapu ke svým snům. V tomto článku naleznete návod k tomu, jak si vytvořit vision board, nástěnku snů, která pomáhá zaměřit naši mysl na věci, které chceme, a rovněž pomáhá programovat náš retikulární aktivační systém a naše podvědomí. Jak se správně říká, abyste našli poklad, jež hledáte, potřebujete mapu. Nevšak jen tak hledá jakou mapu. Potřebujete tu správnou mapu, jež vede k tomu pokladu, který hledáte, o nějž ve skutečnosti stojíte. Proto se dnes s vámi v tomto článku rozdělím o to, jak takový poklad najít díky tomu, že si sestavíte svou vlastní mapu k němu vedoucí. Tuto mapu můžete nazvat jakkoliv. Často se můžete setkat s názvy jako vision board, dream board, mapa snu, nástěnka snu a pravděpodobně nějaké další. V tomto článku budu nejčastěji používat slova jako vision board nebo nástěnka snu. Není však až tolik důležité, jak to budete nazývat, ale spíše to, že jeden takový vision board, nástěnka snu, máte, protože to pozitivním způsobem ovlivní vaši mysl. Proč je vůbec důležité vision board, nástěnku snu mít? Prostým faktem dnešního světa je, že jsme přehlceni informacemi. Vědecké studie ukázaly, že mozek každého jednoho z nás dokáže zpracovat až 400 milionů bitů informací za sekundu. Většinu informací však musí zpracovat bez našeho vědomí. Proč? Co je tím důvodem? Je to tak zařízeno, protože je to jediná možnost, jak se vypořádat s každodenním životem a přitom se nezbláznit ze všech těch milionů bitů informací, které k nám ze světa kolem nás v průběhu každé jediné sekundy a minuty proudí. Žádný člověk není schopen takové množství zpracovat na vědomé úrovni. Proto se náš mozek vyvinul takovým způsobem, že 99,99% všech informací, které k nám ze světa proudí, zpracovává pro nás na nevědomé úrovni. Zpracovává je naše podvědomí. Co rozhoduje o tom, které informace zpracuje podvědomí? O tom, která informace získá naši vědomou pozornost a můžeme ji na vědomé úrovni zkoumat, rozhoduje retikulární aktivační systém každého z nás. RAS je část našeho mozku, která určuje, které podněty, jež do našeho mozku ze světa vstupují prostřednictvím našich smyslů, budou zaznamenány naším vědomím. A také rozhoduje o tom, které podněty ze světa prostě projdou bez našeho vědomého povšimnutí a budou zpracovány nevědomě na úrovni našeho podvědomí a bez našeho vědomého povšimnutí. A tady do hry vlastně vstupuje právě vision board nebo nástěnka snu, která umožňuje to, že začnete programovat svůj retikulární aktivační systém a začnete si všímat věcí, které ve vašem životě třeba momentálně jsou, ale až tolik jim nevěnujete pozornost, a nebo najdete určité indicie nebo signály k tomu, abyste se dostali ke svým snům, cílům. To znamená, potkáte lidi, všimnete si, dostanete se do nějakých situací, nebo najdete nějaké nástroje, prostředky, knihy nebo něco takového, co vám pomůže mnohem rychleji dostat se tam, kam se ve svém životě chcete dostat. Jestliže vás zajímá 9 kroků, jak si sestavit takový dream board, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.